Já ne. Zapnu tu puštu to, mě je takový strašně divný, kámo, když mluvím. Nevím proč. Možná už to mohl dát... hustý, kámo, na levém auto je inventář, tam ani nevím. Easy clap. Letěl bych směr solty někam. Nebo když někoho uvidíte, tak ho označte. Jo. Na tom mostě. Jo, tak jdem tam. Pěkně. Nějaký solo squader. Dostal 20 do shieldu. Jo, my tam. To jsou tvoje stinky? Jo, moje stinky, moje stinky. A to chci já, to chci já. já něco můžu vzít. Jo, mě... Tak to jsme měli co za aim. Tady je, aha. Jo. Knock. No, já nemám ani. Ještě jsem slyšel... Mám tady 400 dřeva. Ok. Ještě jsem slyšel někoho na čtyřkolce. Mám dva launchpady, když tak. Nikomu za follow, asi to byl follow. Máte nějaký broky? Aha, díky. Nemá shieldy, nemá shieldy. Ne, no. Ten má málo shieldu, má. Nice. Pojďte zkusit doletět na ten kopec, ať máme high ground. Tam nedoletím. Tam nedoletím. Tak já na to letím a vezmu to z vrchu. Jeden. Jsem nahoře. Záda ještě šutili. Dostal bíl, jo, do bílý. Záda, záda. Na tom. Ty jsou daleko, na ty ser. Mám tady rift u sebe? Dead, všechno. Riftnem na další, dostaň se za náma, Mrixy. Pojďte sem dolů, tam jsou borci. Na tom mostě jsou, na tom mostě jsou. Pojďte na ten most. Pěkně. Tady někdo chodí ještě pod náma. Low. Máš, já jdu pomoct Mixovi. Jdu za tebou, měš si. No play. U mě, u mě. U mě ještě někde. U mě taky někdo ještě. Jde to mě? Nice. U mě taky jde. A dostal jsem se za důlkem. Já nám můžu dát campfire. Jdu za tebou, Frozen. Vzadu. Ten letí na má. Nemáš pika? Nemám, nemám. My se healujeme, jo? Mrixy, my se dáme campfire.
Tamhle přistál jeden, nemá shieldy? Až mu tam granáty. Jo, dám se ještě minička. Někdo u toho kopce velkýho fajtí. Jdu za vama. Pěkně. Riftu mě. Můžem to riftnout, jestli chcete na ten velký kopec. Jo, jo. Jo, pojďte na ten kopec, ať jsme nad ním. Ještě jsou úplně dole, jo. Jo, já jsem low, já se hýbám. Minus 105, ten co šel nahoru, já to nejdu. Staví se k nám ještě jeden? Jo, ten je low, ten je low. Ah, shit, dal jsem minus 50. Ještě to jak přežil? Nice. Nice. Ještě tady kruky. Nice, pěkně. Pěkně. Chtěl jsem... Máte nějaký healy? Já nic už nemám. Pojďte, mám launchpad. Launchpad na zóny. Chcete na ně letět? Jo, pojďte na ně, jsou tady u toho mostu. Ok, ok. Jeden dead. Nice. Nice. Tam jsou ještě, tam dole někde. Jo, jo. Knock. Pěkně. Sorry za styl. Pohodě, pohodě, pohodě. Pěkně, máme ještě jeden launchpad, takže můžeme launchpadnout dál. Na... Jo, jo, můžeme letět na ně. Jo, pojďte na ně, pojďte na ně. Ty vole, já nevím, co... Nahoře má luk, nahoře má luk. S tím lukem dostal minus 150 nahoře. Nice, healuje se. Nějaký minus 104, nevím jak. Jo, to je to nevím. Jeho ruky jsou nahoru, když... Jo, bakaný. Jsou nokli. Pěkně, pěkně. Ten si lukem jde dolů. Dostal minus 26. Ne, další. U mě někde. Můžu to podkopat? Ne, dobrý, vidím ho. Minus 30. Nice. Dead. Mám campfire. Je tady raketomet, jestli chcete. Poslední týka. Dám si campfire. Ten to bude někde kempit, no. Asi jo. Pickaxe nem ho. Ne, koule někde tady. Fakt? Jo. Můžeme pickaxe not. Uvidíme, jak bude hrát. No, jelikož je v kouli, tak asi moc dobrý nebude, no. Já ho slyším, no, on je dole někde. No, no. U mě někde? Jak si to ty si zdal tu? Jo, jo, jo. U mě. Hop. Počkej. A dostal minus 40. Oh, nice. Tak bylo těsný. Nice, pěkně. Jo, dobře. Nice, GG. Kolik máte kilů? 8. 7. Já 12. Nice, pěkně zahrady. Pěkně, GG.